GeForce.cz kanále, kde tentokrát z nějakého důvodu hostuju já. Ačkoliv v grafice jsem stále na třetím místě a samozřejmě mistr Strak Darita musí být první a flákač největší, Flygun, který začíná taky na FM, je až druhej. Já vás tady vítám a dneska budeme hovořit o tom nejdůležitějším a to je samozřejmě to, že mě konečně přišla 2080 RTX grafika, která je momentálně vevnitř, teda, jako vám řeknu. Okay. Jako to, co ty, Flygane? My tě nevidíme, takže to musíš popisat trošku více verbálně. Hele, já to a nebo možnost číslo dva, ty se můžeš kouknout na ten jako momentálně běžící stream, jo, to je jako... Mám to zapnutý. Jestli se ptáš, co já, tak já ještě nemám 2080. Já už mám. Ale... Já to chci něčím porazit, co jsem dostal k narozeninám. Ha, nic, tak mám. Ale... Takže jste zase vyhráli, no. Já to mám teda... Materialistický šmejdi. No ani ne, hele, protože momentálně, že jo, Strak Dary je ten, co má 2080 přímo... jako no, narvanou v počítači. 2080 Ti. Jo, sorry. Tičko. A ty to máš přímo narvaný teďka v kompu, kdežto já to mám v ruce. Já zatím tady držím grafiku v ruce, což je taky dobrý, jo. Je to dobrý pocit, jo. Jakože musím říct, že to je krásná váha a tak. Ale... Jak ona se otvírá, že víceméně jako takhle ty vysouváš nahoru a pak je tam tak jako, je to pěkné balení. Jakože... Já jsem to ještě neotevřel. Já hodlám teprve dělat. Balení. Je k tomu hra zdarma nějaká? Co já, tak by měla já být myslím, Battlefield 5, což se domnívám, že tak nějak mám jako. No, to já mám vždycky nejradši ty hry zdarma k těm grafikám. Ale každopádně já ještě s tím musím právě teďka chci udělat ty videa, což jsou ty technický, protože hodně, že lidi většinou, jsem se koukal, co s tím dělali, tak to je vždycky, já tak se koukněte na Battlefield 5, o čemž ještě budeme určitě mluvit, koukněte se na Battlefield 5 a přitom, jo, prostě máš tam jiný možnosti, což je třeba renderování, že jo, rychlejší renderování prostě v 3D softwaru. A já tady mám, že v počítači, který mám v obýváku, tak tam mám 1050, teďka v tuhle chvíli mám 1080 narvanou, ne TIčko, prostě normálně 1080 a tady mi leží ta 2080, takže chci udělat nějakou scénu vyrenderovat a na všech těch to vyzkoušet, jako ukázat. To je super, protože já CUDA rendering používám v premiéře. Já často srovnávám GPU a CPU rendering a ta CUDA už mi v těch nových premiérách přijde rychleji, obzvláště... Musíš vysvětlit pro diváky, co to znamená, víš co, jako pro tebe to je denní chléb, ale že renderujete buď skrze procesor, nebo přes grafickou kartu a obzvláště, když je více vrstev, a nebo i color correction, tak CUDA renderuje mnohem rychleji s tím, že s CUDou máš i rendernutý hned preview, mi to přijde. Nevím, jestli to říkám správně, ale i ten preview, ten playback mi běží plynulej, když mám nastavenou CUDU. Takže jo, taky bych chtěl upgradeovat kvůli renderingu hlavně. Ale protože takhle. V tomhletom se to ještě zlepšuje. Mm-hmm. Ale pro mě tenhle ten render, já nemluvím ani o... To je pěkný samozřejmě, protože tyhle ty grafiky mají samozřejmě jako lepší render na video. Ale o čem já hlavně mluvím je, že to RTX je technologie, která skutečně pomáhá dobře v renderování světla. Jo? A světlo... To přímo, takže taky, jo. Takže mluvím o 3D scénách. Jo? Takže když teďka zapnu třeba v Blenderu, což máš jakože na 3D grafiku, že jo? A když tam udělám ten renderovací jejich cyklovej prostě hovát, který vlastně funguje, to je ta samá technologie, právě tyhle ty cyklovací rendery, tak tam by mělo být jako zásadní zrychlení oproti 1080. I kdyby si v tou 1080, protože třeba TIčko, že jo, 1080 s tím v porovnání s nějakýma 2000 tý nižší třídy, jo, tak bude tak nějak srovnatelná. Jo, prostě vyšší 1080 versus nižší 2080 by mohla mít podobný výkon. Jo. Ale ve chvíli, kdybych jí použil tuhle 2080 i nižší na tyhle ty renderovací scény prostě v Blenderu, tak by to mělo mít zásadně větší performance. Jakože. Takže na to jsem já osobně zvědavý, právě docela dost. Jakože, já jsem právě chci to vidět. Právě, že jsem jako u renderování jako žádný výsledek, jako žádnou velkou rychlost nepocítil, ale já jsem se v tom nehrabal. Mě vlastně vůbec nenapadlo, že by to šlo použít, ale právě podle mě, pokud nepoužíváš jako vysloveně nějaké efekty, které jako particles nebo
přímo to světlo, tak si myslím, že zas až tak moc to ani nepocítíš, takže, ale vyzkouši, a nebo se hlavně, víš co, jako to, co jsi říkal ty, že uděláš takhle porovnání, no tak ty vole, tak to se teda ultra těším, protože tyhle videa totálně zbožňuju, a jestli jako používám to každý den a furt jsem se do toho ani nehrábil, no tak... No to říkám, ale já to chci hlavně udělat na ten 3D render, protože svýho času jsem si v Blenderu docela dost hrál a teďka si s ním hraju hlavně kvůli 3D tiskárnám, ale říkal jsem si, že zase dlouho jsem si neudělal nějakou pěknou scénu a tohle je taková dobrá výmluva, bych řekl na to, že udělat si něco pěknýho. Ale každopádně, tady bych chtěl zmínit teda, nebo dneska bychom měli hovořit, hlavně já si myslím, že jako my to máme, co přinesl rok 2018 a co přinesl rok 2019, řekněme si upřímně, a tohle to není, to je možná takový jako kousání ruky, která nás krmí, ale prostě RTX není, RTX prostě není rok 2018, to je rok 2019. Jo. Možná i 2020. No, jasně. Já myslím, že i ta ruka bude souhlasit, takže... Ten rok teprve přijde, jako který nás čeká. A co jsme teda měli, co jsme zažili? Jako v tuhle chvíli asi nejvíc, na čem to vždycky ukazovali, na čem to prezentovali, tak byl ten Battlefield 5. Mir Steragdary byl jediný, který hrál Battlefield 5 s RTX. Tak. Tak, správně. Tak co? Pověd. Viděl jsi tam ty enemáky díky odrazu v kaluži? Viděl jsi, jak se schovávají za něj? Jak jsi říkal, to samé, je to prostě, podle mě to jako taková technologie budoucnosti, ale neřekl bych, že to je, já bych řekl, že to je to samé, jak vyšlo HTC Vive, kdy všichni jeli úplně, bože, to je předražené, je to k ničemu, teď na to nejsou žádné hry a tak dále, ale podívej se teďka o dva roky později, prostě vychází na to fantastické tituly, ta VR komunita funguje úplně skvěle a to samé se podle mě stane teďka, víš co, jedna hra, která to má, já jsem si stáhl několik aby jsem si právě vyzkoušel, jakým způsobem to mají, jak to funguje. A funguje to jako pěkně. Nicméně u toho Battlefieldu, pokud to, už jsme se o tom bavili xkrát, jo, ale právě, že oni úplně dělají skvělou práci v tom, že maskují to, aby ukázali ten efekt, jako že tu simulaci už dávno ve hře mají. Takže ten rozdíl zas až tak velký není, protože v tom je spousta jeden fígl za druhým, aby hráč vlastně si myslel, že to tam je. Nicméně, když si to zapneš a víš, po čem koukat, tak tam jako ty rozdíly vidíš jako to hodně a vypadá to dobře. Vypadá to mnohem živěji. Vypadá to, že to, ne že to vystupuje, ne že to vypadá více 3D, ale právě, že víš co, říká se, že ďábel je v detailech a v tomhle směru to jako funguje úplně krásně. No a potom pak máš další tu věc, že možná jako multiplayerová hra není nezbytně to, kde by si o to RTSko nejvíc, jako RTXko teda nejvíc stál, protože přece jenom o ty framey ti jde asi nejvíc tu chvíli právě. A jsi schopný oželit i dost efektů, který normálně už jsou běžně implementovaný. Právě, přesně tak. A takže já čekám na nějakou tu hru, hodně lidí právě držkuje, když je třeba něco loklý na 60 framech, jo. A jako já s tím nemám problém, pokud to je jako ten zážitek, že jo, v tom máš, jo. Já prostě nejsem ten, který je ten pro gamer, takže já si klidně zahraju na 60 framech s hezčíma efektama následně, jo. Ale když to není Dota. Se zabiju ještě. Když to není Dota, kdy prostě já potřebuji těch 120 frameů, abych měl ten pocit, jakože. Ale co to bylo to další titul? Na ten Tomb Raider tam vyšel ten update? Už konečně. To byla taky sranda. Já jsem si totiž Tomb Raider zahrál a to bylo úplně na začátku, když oni to vyhlásili. A úplně ta samá chvilka, kdy já úplně říkám, tyjo, to s tím RTXkem vypadá dobře, dívej se na to, jak to světlo a tak dále. A ono to tam ještě vůbec nebylo. To je podle mě ten největší problém, že oni mají technologii, která je výborná. Jako fakt, ta technologie je úplně skvělá, ale... My už jsme se naučili obcházet to tak, že to nevíme. Ale to se mi úplně na tady tomhle líbilo nejvíc. Slyšeli jste o tom, jak fakenuli Moon Landing z NVIDIA? A to mi přišlo vždycky úplně, ale to je úplně geniální. Prostě do dneška se najdou lidi, kteří odporují, že jsme na měsíci prostě nepřistáli. OK, to mi tak ne, to prostě je. A NVIDIA... NVIDIA řekla, OK, tak vyzkoušíme naši technologii simulování paprsku na to, jak to, protože jeden z velkých argumentů bylo, proč ten odraz toho světla vypadá takhle, proč stíny jsou paralelní, proč nejsou k sobě, proč nejdou vidět hvězdy. A oni řekli, OK, tak to prostě předěláme. Udělali modul, udělali teda zase spojenou, udělali kosmonauty, udělali stejné světlo, udělali stejný povrch, nasvítili to svojí technologii a ukázalo se, že to je úplně stejný jako ta fotka, kterou jsme si přinesli a právě řekli, jo, díky tomu můžeme potvrdit, protože naše simulace je reálná, tak ta fotka vypadá tak, jak by měla. Což je podle mě úplně skvělý, to je úplně fantazie. A co ten otisk boty? Nepravý. To ten otisk boty. A co to máš... kdy ukáže NVIDIA? A jaký je problém s otiskem boty? Už neřekni ty boty. Jaký je problém s otiskem boty? No, na Facebooku koluje neustále ta podrážka, ne? Ta podrážka, ano, podrážku toho.
Ježiši. A to nějaký fejkový obrázek toho, jak to, ono to na není, tom měsíci bylo zaplácný. To není, jako tam není fejkovej, takhle, tam jde o to, že co týče těch bot, že jo, který oni měli dva páry bot a jeden byl ten, co byl na tom měsíci a další byl ten, co se dal, jako, který se obul ještě navíc, že jo, takže to jsou, tam jsou strašný srany. Takže ten Facebook, takže ten kolotoč na Facebooku ale je nepravdivý. Jak jsi, jenom jak jsi říkal, že jeden z velkých argumentů, jo, popravdě, ono to, ty většina z těch argumentů je pěkně stupidních jenom ve chvíli, když máš základní porozumění fotografii, jo, to je na tom to nejhorší. Já jsem ještě viděl, tomuhle tomu to je úplně samozřejmě mimo, ale super video, který hovořilo právě o tom, jak ne, že bylo nemožný přistát na měsíci, ale že bylo nemožný to nafejkovat tak, jak oni navrhujou. Jo, že, no, že ten problém není v tom, že ten problém je v tom, že my jsme zvyklí teďka na super efekty, které se dají udělat, jo, ale dřív ty efekty prostě nešly udělat. Jakože no, dřív se to nedalo a že neměli dostatek prostě rychlého pásky na to, aby šlo na takovýhle věci. Ale Kubrick natočil vesmírnou Odiseu, zvládnul i tohle. Neměl RTX a natočil vesmírnou Odiseu. Ale jak mohl bez RTX natočit vesmírnou Odiseu? Pánové, tady je důležitější věc, já si myslím, a to je, nebo důležitější věc. Co já vím, tak 2080 nepřinesla jenom jeden kus technologie, ale přinesla ještě jinou technologii, která mi přijde. Jako na to, co to umožňuje, tak mi přijde, že je docela zanedbávaná, jakože lidi o ní vůbec nemluví. A to je samozřejmě DLSS. No, DLSS, to je nový anti-aliasing? Ve své podstatě, jasně, je to, je to lepší vyhlazování. Je to víceméně to, že to je technologie, která díky deep learning a všem těmhle těm různým věcem, tak ono to dokáže prostě pro hru líp vyřešit to vyhlazování. A dokáže to vyřešit tím způsobem, že vlastně ten výkon, který momentálně byl použitý na to vyhlazování, pak můžeš věnovat něčemu jinému. Mm. Jo? Takže ty vlastně můžeš získat stejný obraz a víc frameů, jo? Protože to řeší jiná část toho. Problém tohohle toho je, protože je to deep learning, že všechny tyhle ty věci, tak to znamená, že pro každou konkrétní hru to musí ten Nvidia to musí naučit. Jo? Takže vlastně oni to nemůžou aplikovat jako na to, že si řekneš, tak si zahraju teďka Half-Life 2 s lepším vyhlazováním. A ne, protože to nehodili na Half-Life 2, že jo. Když vlastně to vydali, tuším, tak bylo 20 her, pro který to udělali. Teďka neustále rozšiřujou tenhle ten seznam těch her. Fakt, já jsem si to úplně jako pro úplně tu top elitu, že to je jenom jako třeba 5-10 her, že to je fakt jako nová. No a to má být teda náhrada za jako ten ray tracing, že? Oh. Ne. To nemám, to jsou jakože samozřejmě jedno nebo druhý je lepší mít jako zaplutý, že ten výkon jako nebo ten výkon získáváš jako extra z toho, takže není to jako náhrada, ale je to další technologie, která tam je. A tady tohle to zase, já osobně kvůli tomu, že teprve teďka mi tady leží v krabici 2080, tak jsem to jako neměl šanci vyzkoušet. Můj největší problém je spíš v tom, že samozřejmě když vidím nějaký ty, já nevím, jestli jste se koukali na ty obrázky, kde se to porovnává, ne? A problém u tohohle toho je, že prostě to na to, jako no, musíš si vědět do toho. Ve 4Kčku, no. A říkáš si, jako když se hodně soustředím, tak to tam vidím, že je to hezčí. A nebo právě ten výkon můžeš využít navíc spíš na něco jiného, že je to takový jako elegantnější ten. To je podle mě toho, právě ta věc, že ono to vezme, že to dá ten výkon někam jinam. To je jako, víš co, zase, to je, už jsme se dostali do takové fáze, kde ta grafika je fotorealistická, takže ten skok nebude jako, že ty brdo, to vypadá teďka realisticky. Ty hry vypadají reálně. Jako ty změny budou vždycky takové jako drobňoučké, ale právě, že elegantnější nakládání s tím výkonem, co tvůj počítač má, to je podle mě ten klíč v tomhle směru. Jo, jo, určitě. A takže bych se přesunul do té mnohem hezčí, krásnější budoucnosti. A tu bych tady odpálil hnedka videem, protože je tady hra, na kterou se těšíme všichni. Mám pocit, že bez diskuze, a to je samozřejmě Exodus. In this video, we present a demonstration of real-time ray-traced global illumination on Nvidia RTX in Metro Exodus. Ray tracing has long been regarded as the standard for offline rendering due to its ability to accurately model the physical behavior of light in the real world. A single ray trace operation searches for the shortest straight-line path between the pixel currently being drawn and some arbitrary polygon elsewhere in the scene. This search can end up potentially landing on any given polygon anywhere in the entire scene. And with polygon counts ordering in the millions, this can be a very long search indeed.
Já tady tohle to stlumím teďka a nechám to tady možná běžet. Vlastně tady můžeme teda vidět záběry z Metro Exodus, kde teda je to sakra vidět. Jako prostě ty záběry, na kterých to ukazovali v tom Battlefieldu, tak bych řekl, že je absolutně nic proti tomuhle tomu. To nevím, jak to vidíte. Mm-hmm. Ne, ale přijde, ono je strašný na tomhle tom, bych řekl, že do nějaký míry bych skoro kolikrát argumentoval, že to zase vypadá víc jako film a méně jako to, co vidíš okem. Mně to taky tak přišlo, no. Jestli víte, o čem mluvím. Třeba když se koukáte tady do této místnosti, že jo, přesně, která je tady zachycená takhle. Kdyby dopadalo světlo ze dvou oken, tak ta místnost je úplně rozzářená celá. Jo? Reálně. Ale zase podívej se na ten strop, to se mi úplně líbí nejvíc. Jak to jemné světlo se odráží od toho spodu. Jo. Počkej, to teďka půjde vidět. Jak se to odrazí od té podlahy a jak se to pohybuje. Jako to jsou takové detaily, které oni můžou naprogramovat do hry normálně, ale to je úplně. Ale já vím, co myslíš. Právě jako, co je taková ta věc, co je ten výsledek, který to vlastně chceš. No? Ne, ten výsledek je, že to je přesně to, co bys viděl. To, co tady je z RTX zapnutý, jo, tak to je to, co bys viděl, kdybys to natáčel kamerou. Jo? A to, co je bez toho, je, co bys viděl, kdyby ses na to koukal okem. Bych skoro řekl. No, jo, jakože v mnoha případech, jo. Ne, jakože, že máš skoro, že kamera je citlivější, že jo, na světlo takhle, že jo, když to mozek, ten ti dost věcí, řekněme si upřímně, ochcává, jo. A teďka jde o to, že oni jdou víc po té jako kamerový zkušenost, že aby to vypadalo prostě krásně cinematicky, jo. A to teda, to, co bys viděl okem, ano, viděl bys, ono spíš jde o to, o co já bych chtěl, je, aby víc šli do toho oka trochu, že by jako tam přidali trochu HDR efekt. Jo, jakože by si viděl víc detailů v těch stínech, že by si je měl vidět ve stínech, jo, když to tady, že, protože samozřejmě, když máš to RTX off, jo, tak je to sice světlejší, ale zase se to světlo nechová reálně, jo, což je ten jsme se dostali do bodu, dostali jsme se do bodu, kdy jsme schopni vytvořit totální reálnost, ale otázka, chceme, aby to bylo kompletně reálné. Ono právě, ano. To jsem chtěl říct, že právě někdy ta nereálnost buduje v těch hrách mnohem lepší atmosféru. Tak jako světlo obecně, jo, máš tady hodně her, třeba to Metro se mi strašně líbí jako příklad, už jenom kvůli tomu, že to je podobný strašně atmosféricky třeba Stalkeru, jo, který, což je moje taková srdcovka, pro hodně lidí je to Metro srdcovka ze stejného důvodu a to je ta jako strašně silná atmosféra. A to proč, třeba když se teďka koukneš ještě na Metro 2033, což je, tyjo, sakra už stará hra, to bude 10 let, ne, tyjo? To bude 10 let, co je to? 8? Ne, no možná, no, jako, už že to je dlouho, už to je něco, dlouho, no. Jako 8, 10, no už to bude prostě k těm 10. Co tím chci říct je, že ta hra vypadá furt docela dobře, právě kvůli svojí atmosféře a kvůli tomu světlu, že jo. Takže ty světlo obecně prostě ve hrách dokáže strašně prodloužit to, jak dlouho si ho, jak moc se ti líbí. Třeba Stalker kvůli tomu vypadá furt docela dobře v nějakých jako momentech. Ale tohle to je, jako, hlavně je to s tím měnícím se světelné podmínky, to je absolutně úžasný. A to, co já bych chtěl vidět, by byla nějaká lampa, do které někdo střelí a začne se kývat. Že to přesně bylo ukázané u Stalkera, že jo, v nějakých těch jako záběrech. Protože to vypadá absolutně úžasně, no. Já totálně rozumím, no. Jako vypadá to pěkně. Fakt jsme se dostali do takového bodu, kdy už si říkám, jako, že už je to trošku moc, jako, že to vypadá prostě jako poslední video. Se musím podívat potom, když tak. Jo, jasně. Já to tady... Mi přijde, že to spíše dává takovou co? Spíše eleganci do toho vývoje her, že prostě nemusíš každou zónu, každou mlhu, každý ten light shaft prostě programovat manuálně, ale že prostě vytvoříš zónu a na to pustíš miliardu paprsků a že prostě máš to, máš defaultovat. Ale zase je to malování světlem, jo, jako co to znamená, že zase umělci mají úplně jinou práci a to je jako vyber si, jak to uděláš, jo. Když vezmeš, že najednou z ničeho nic, to je právě takový ten problém a to jako částečně vysvětlení, jo, že třeba v tuhle chvíli, že jo, za mnou je to zelený světlo, jo, což vy pořádně nevidíte, ale za mnou je, že jo, zelený světlo a teďka to zelený světlo já můžu získat podobně tím, když bych vzal zelenou plochu a svítil na něj normálně bílý světlo, tak se z toho odrazí zelená, že jo.
jako pořádně. A to je víceméně, co máš tady, že jo? Ty když máš jakože bíle vymalovaný v tuhle chvíli, jo? Když budeš mít takhle ty hry, tak když bude vymalovaná bíle v té místnosti, anebo když tam bude vymalovaná tmavou barvou, tak to bude rozdíl pro to, jak moc světla nebo tmavá, i když do toho bude přicházet stejný množství světla. Jo? Tak si představ ty jako umělec, který bude něco takového dělat, jak to najednou o to budeš mít vlastně složitější. To, jo, jakože, jo, to je budeš muset přemýšlet i o těchto těch věcech. To. Takže tak, já tady vypnu zatím. Ale... Ve sniper hře nějaký bych to ocenil docela. Ale ne, že mi bude svítit slunce do očí, mezi tím, co někoho, na někoho mířím. Já si myslím, že spíše buď to adventury nebo hororovky tohle úplně jak budou využívat právě tu hru se asi světlem. Fakt jako, že spíš hru, kde se mění den a noc a pomalu vidíš ten rozdíl, ani protože v některých příběhových hrách máš noc najednou po cutscéně, někde, kde to vidíš, jak se to počasí mění. Mě by se strašně... Nebo ta denní doba. Ne, počkej, to ne, to kecám, to by úplně nebylo pravda. No, jako jak říkám, adventury nebo hororovky budou podle mě super. A když se bavíme o adventurách, tak si myslím, můžeme podívat na další hodit video. OK, tak já to tady házím. To je právě to demo od studia Remedy. A právě ukazuje, to už je starší video, to není nic nového, ale je to právě to video, které ukazuje hru Control. Tak já to hodím jenom do čtvrtiny audia, takže. Jo, s tím. Můžeme si to pustit, jakože. A myslím, že se ani nemluví, takže. Ve finále to je úplně, no ale právě u takových her, kde, víš co, ten prostor není úplně nemožný, ale takový polonemožný, tak jako to vytváří takovou tu, víš co, když je to ten svět takhle hrozně abstraktní a vidíš světlo, které se chová velmi reálně, tak to dává takový šílený kontrast, jakože ano, nesmyslný svět, ale ano, reálné světlo, tak jak bych to čekal a mě to osobně více vtáhne vždycky. Jo, ale tak jako třeba na tohle to přišli i modeři. U toho, já to fakt zlomím trochu. Na tohle to přišli třeba modeři u Falloutu 4, kde ta hra vypadala OK, ale prostě ne nějak extrémně dobře. A zjistili, že vlastně ten engine tu hru může udělat mnohem hezčí ve chvíli, kdy se tam přidá jenom trochu světla. Jo? A jako modeři, že tam přihrali jenom pár světel do různých scén a všechno vypadalo to třikrát hezčej, co? Takže jako světlo dělá strašně moc v té grafice, ve fotografii, ve všem, že jo, to je jako... A hlavně, to je stejně takový zajímavý, že vlastně najednou z ničeho nic můžeš právě ty lidi, kteří dělají s klasickou fotografií, tak najednou to jsou ty lidi, kteří ty vlastně můžeš pořádně zaměstnat, že jo, v počítačové grafice, že jo, najednou, protože se opravdu věci začnou chovat reálněji, že jo, takhle. Že ono to jako, ten potenciál je velký. U toho kontrolu mi to sedí nehorázně, protože mně se zdá, že Remedy hodně rádo pracuje se světlem, třeba s Alanu Wake'ovi, takže v tom kontrolu to bude skvělý, protože oni jedou hrozně moc na tu atmosféru, na tu ponurou, takže to tomu může hodně dopomoct. Jo, právě že... Ale myslím, že by to dokázali dobře i bez RTX, ale možná to tomu dodá. Tak určitě tomu trošku dodáte, jako bez debat. Ale když si právě vezmeš, tak ty... To jsou ty atmosférické hry. Mně by se strašně líbily, já se úplně těším. My jsme teďka viděli víceméně AAA scénu, co s tady touhle technologií dokáže. A já se těším, co s tím udělá indie scéna. Představ si takové hry jako třeba The Witness, nebo spoustu dalších, které by s tím RTXkem... Víš co, Witness bylo víceméně o tom, že jsi tam měl prostě kolem úplně reflektivního povrchu. Světlo tam dokonce při jedných hádankách hrálo maximální roli. A teďka se nebavíme jenom o tom vysloveně, jak to bude vypadat, ale co by to mohlo dělat, že jo? Ty u jedné hádanky tam vysloveně musíš, aby si ti světlo odrazilo od toho panelu, zasvítilo ti a ty jsi viděl ten otisk, co by to mohlo udělat teďka, že by si mohl nastínit zrcadlo, které ti zasvítí na zeď, že bys měl vážně jako, ale hlavně těším se na to. Ty by si mohl dělat přesně to, o čem jsem mluvil, že ohledně bílého světla, že jo? No, najednou by si mohl odrazit ty barvy, no? Jasně, najednou by si, to není jenom o tom, že vezmeš modrý sklo a díky tomu budeš mít modrý paprsek, ale zároveň můžeš přemýšlet i o toho, že se ti odrazí z bílého světla jenom modrá, když to zasvítíš na modrou zeď, že jo? Přesně to jsem myslel, no. Tyhle ty hovadiny. Já tady mám zároveň normálně takový list tím her, u kterých se můžeme těšit, že by mělo, že by měly přijít teda v příštím roce ještě Nvidia. Vy máte něco, na co se přímo těšíte, jakože nějakou hru, která... No, já vím, že vychází Assetto Corsa, která bude mít právě, že to RTX a u co jsem se díval, tak to vypadá. Víš co, tam jak jsou ty závodní hry relativně jednoduché, nechci říct jako úplně jednoduché, jo, ale že prostě nemáš mrakodrapy a máš to víceméně tu závodní dráhu a pak jenom, nechci říct úplně skybox, ale skybox, tak si právě myslím, že u těch aut, víš co, to světlo, které si bude odrážet od palubovky, jakým způsobem třeba budou brzdy, když brzdíš se zahřívat a osvětovat ty kola, to si taky myslím, že to bude super, no, ale já si stojím za tím, že nezávislá scéna,
dokáže potom vymyslet úplně psychověci. Jo, ale nezávislá cena má vždycky jako takový obrovský problém a to je, že hodně velké množství lidí musí mít tu grafiku, no, jasně, no, aby se to vyplatilo, že jo? Protože ty jako, že jo, vždycky se snažíš jako nezávislej, tak jako zasáhnout co nejvíc lidí, že jo? No jasně. Máš víceméně dvě strategie, že jo? Buď zasáhneš ten největší jako níž, že jo, těch nějakých, což třeba bylo, že jo, hodně lidí, kteří začalo s VRkem, že jo, vlastně. No, no, no. Jo, protože zase byla to nová věc, takže hodně firem se snažilo, že budou ty první, co udělají nějakou pořádnou VR hru, aby udělali příšernou blbost, která se nedala hrát, že jo? A nebo právě udělali něco pořádného. A teďka můžeš mít právě ty nový, co se budou snažit využívat tuhle tu technologii, že jo? Ale přesně tak, přesně tak. Jako... Ale víš co, tak tahle karta je průkopník, je to nové, je to speciální, takže ale za pár dalších generací to bude totálně běžná záležitost a bude to mít každý počítači třikrát. Takže asi, to potom stejně bude úplně jako... šílený. Přesně tak, stejně jako brýle na tu virtuální realitu, no. Tam se stále snaží snížit tu odezvu, ne? A protože ta hra je klíčovou roli v tom, jestli tě je špatně nebo ne. Tam je hodně věcí, co ti hraje, co ti dělá špatně. Hlavně ten pohyb, když se hýbe hlava a když se nehýbeš ty, tak to je největší problém. Proto ten pohyb je úplně, já jsem četl několik studií, to si tě odbočujem, ale právě že několik studií, jakým způsobem ty se můžeš ve VR her pohybovat, jestli se pohybuješ a ono se ti tmaví strany, abys neviděl ten bok, aby se tě neoblbě. Hlavně většina her to dělá úplně tím nejlazy způsobem a to je teleportace. Jiné hry to zakomponují přímo do hry, že máš třeba lučišnickou hru, kde máš prostě jednou za čas teleportační šíp a tak dále, ale právě že to jsme odbočili. Já teda osobně mě stačí ten tunel, jako. Ten tunel... No, mě taky stačí. Tak ten tunel na mě funguje dobře a to jsem fakt hodně citlivý na tady tohle. Já jsem jako vyloženě, ten tunel byl totiž ve Skyrimu a tam jsem naběhal. To je taky další věc, jako já jsem... Nejhorší je přesně tyhle ty technologie, že jako třeba do toho VR, že jo, to jen tak neimplementuješ, jako... Protože potřebuješ najednou pro dvě oči to samé množství snímků, že jo? A tohle a... Tam to bude trošičku horší, jako no, to, takže ve VR-ku asi RTX-ko jako neuvidíme jen tak, to se obávám. A mě by zajímala jedna věc, Martin, ty tomu asi rozumíš úplně ze všech nás nejvíc, já mám bohužel takové znalosti, které mám jenom z toho meetingu a co jsem si načetl, ale mě by zajímalo, jak by bylo těžké, teďka zaklepeme na dveře Bethesdy, jak by bylo těžké, kdyby Bethesda vydala Skyrim RTX hru, v tom případě, že by totálně nechali, udělali by lepší textury, ale implementovali by do toho ray tracing tak, aby ta hra vypadala ještě o trochu lépe. Bylo by to vůbec v rámci toho engineu možné, protože já ani nevím, jako, jakým způsobem musí být vytvořený ten herní engine, jestli to prostě už de facto by se tam dalo jednoduše přidat, nebo by museli od základu překopat hru. Kdyby se to dalo jednoduše přidat, tak by těch her bylo o hodně víc, jo. Jako asi, asi tak bych to řekl, jo. Ne, já si myslím, že no. Ne, protože když to takhle řekneš, jako reálně, ono to nestížil, že by to mělo být nějak extrémně těžký, jako když o tom tak uvažuju, že by to mělo být jenom jiný vykreslování světla. No právě, ale to je... Ale tam, kde otázka je, ta otázka tady asi na tom záleží, protože když ty vykresluješ třeba skrz ty cykly, že jo, v Blenderu, jo, tak tam máš ten problém, že ty najednou musíš strašně řešit povrch, jo, jestli je, jak vlastně si hraješ se světlem ten povrch. A... To, co ty děláš většinou u takových her, jako je Skyrim nebo tak, tak ty vlastně to světlo v mnoha případech, bych skoro řekl, že třeba v dungeonu ve Skyrimu reálně tam to světlo žádný není. Jo? Co tím myslím je, že když ty se plížíš tím dungeonem, jo, tak tam není žádný zdroj světla. Jo? Tam není žádný zdroj světla. Ty jenom procházíš nějakou halou, která je nabarvená nějakým, jo, a ty vlastně vidíš textury a pohybuje se skrz ty textury. Jo. Kdežto, když ty máš něco takového s tím reálným simulací světla, jo, tak najednou z ničeho nic, tam máš jako nějakou žárovku, která ti tam vysílá to světlo a to se odráží a tak. A třeba u toho Skyrimu, vem si, že v dungeonech jako je občas nějaká pochodeň, jo, ale jinak tam je prostě to ambient světlo toho prostě prostředí, který vyzařuje z kamenů, nebo já nevím. Jo, jako když to tak vezmeš, jo. Takže oni by museli předělat úplně všechno pro to, aby to tam bylo vlastně nějaký zdroj světla. A nebo myslíš si, jak by to vypadalo, tyhle, by bylo úžasné. A nebo druhá možnost, a to by byla ta, že ty by si měl pochodeň, že a celou dobu by si měl teda jenom pochodeň a to světlo, aby si to sám jako. To by byla ale hororovka spíš, ty, jo. Ta otázka potom je, já se musím kouknout, jak tenhle ten výpočet jako spočívá z hlediska množství těch různých světel.
jo. A ohledně stínů, já to vyloženě si budu muset v nějaký hře jakože sednout a zkusit si nasimulovat několik situací, abych viděl, co to vlastně dělá. Já jsem viděl krásný video od jednoho kanálu, nespomenu si na název, ale je to o Crysis jedničce, že jo. Crysis jednička, všichni známe, že jo. Ještě teď mi hoří počítač. A to video perfektně vysvětluje, proč ještě teď hoří počítač, jo. Tam právě přesně jako popisují, co vlastně používali za technologie. A je to úplně super, protože on to probere od začátku do konce tím stylem, že tam mluví jako o tom, že a teďka přesně v tuhle situaci chtějí, abyste se koukali sem, protože vám ukazují tady tenhle ten nový efekt, který vyvinuli v tomhle. A tady ukazují tohle, a tady ukazují tyhle ty. A tam přesně mluví tímhletím stylem, jakože oni vyloženě strávili ohromnou dobu tím, že pozorovali, co vlastně se děje a kde se zapíná nějaký efekt, a bylo vidět, že ten člověk, co dělal to video, tak musí pracovat s počítačovou grafikou a musel někdy v minulosti programovat hry minimálně, nebo jestli stále neprogramuje. Protože fakt rozuměl, říkal, tady se používá tenhle ten ambient occlusion a tady se to nepoužívá. A tady v té cutscéně používají tenhle ten trik, ale tady ho nepoužijí. A tady dělají toho a tady té, jo. Že bylo, že studoval jako všechno, jako na tom. A tady tohle to si myslím, že by bylo právě nutné vzít ten Battlefield, jo, třeba pětku, nějakou tu scénu, a ty si jde udělat prázdný server a právě si to vyzkoušet, že vypneš, koukneš, jak to vypadá, zapneš a jako poznáš, kde jsou vlastně ty limity momentálně. Ale otázka je, já si myslím, že možná ten Battlefield by na to ani nebyl jako. Mně prostě nepřijde, že v tom Battlefieldu je tak znatelný. Je to hezký, když ty kaluži něco vidíš, je hezký, když vidíš v tom autě, jako co jsem viděl na těch záběrech, ale v čem to nejvíc vidím, je prostě to Metro Exodus. Takže asi když to udělám, tak to bude tak na tom Metro Exodus, jako. Takže v polovině února, kdy já jsem pryč, takže na konci února já si hezky udělám rozbor Metra Exodus a zjistím vlastně, kde jsou ty limity. No. A nebo, že bych skutečně zkusil schválně, to by bylo zajímavý, že tohle je DirectX, jo? A jestli normálně fakt existuje nějaký SDK, kde bych mohl zkusit si hodit nějakou vlastní grafiku a tam si to vyzkoušet, jo? Jako prostě udělat si jenom. Že by si vzal objekty a zkusil to reálný renderovací, jakože by si vzal Unity Engine třeba, a jestli se tam dá hodit DirectX s tímhletím implementovat. Jo, takhle, no tak to by mělo fungovat, ne? To by mělo, no, takže abyste si to člověk zkoušel. Já se kouknu na to schválně, to by mohlo být docela zajímavý, kdybych měl času mnohem víc, než mám. V únoru možná bude čas. Budoucí Martin to udělá. Už, budoucí Martin už teď nemá čas. No. Jo, budoucí Martin, ten zvládá všechno, ale to je super hrdina prakticky. Bezproblémová entita, na kterou svaluješ veškeré úkoly, že jo, to znám. Cashbit, jo, budoucí Martin toho má docela dost teďka. A na to Crysis video bych se podíval, to zní dobře. Taky, to mi potom pošli, to zní dobře. To nám pošli, to zní dost dobře. No. Najděte si ho sami, já už jsem ho ztratil, jo. Chápete, že já ho budu hledat stejně, jako ho budete hledat. Okay. Ne, tak reálně, já to asi najdu rychle, když jsem ho viděl, že jo, ale já jsem jenom tady chtěl, bych tady měl mít nějakou krásnou záložku, která dál probírá ty hry, co samozřejmě my jsme už mluvili o MechWarrior, že jo, což nikoho z nás nenatchnul, jako jak vypadá. Ale minimálně to je jedna z her, na který i ukazovali, že jo, na té tvý prezentaci, na který ty jsi byl, Steraku, tak tam tuším, že ukazovali právě MechWarrior, kde... Jsi byl na jiné prezentaci. Jsi byl na jiný. My jsme měli briefing prostě týpka, který na tom pracoval. My jsme měli briefing s týpkem, který právě jakože programoval a pracoval na té architektuře toho jádra, na tom, takže ten nám to vysvětloval spíše z takového toho technického hlediska, ne, že by nám ukazoval obrázky a tak dále, takže já to mám. Já to mám, řekl bych, že to mám trošku zmazané svou neznalostí. Jinak vlastně teďka mě došlo, že vlastně tady teďka vidím v listu hru Justice, slyšeli jste o tom? Justice, počkej, podívám se. Není to tak korejská divná hra? Je to tak korejská divná hra, tuším. Jako, je to divná hra minimálně, já mám pocit, že to je já se omlouvám za možná rasistický přístup, ale jestli to je taková ta východní podivná hříčka. Viabu hra? No, to zrovna ne. To se, i ten název se hrozně těžko googlí, proč by se někdo pojmenoval hru. Injustice, že jo, kdyby to aspoň pojmenovali, ale... No přímo, to už je to lepší, to už... Ale tahle hra má být první, má být ta první hra, která použije dvě technologie zároveň, a to je první, co použije RTX i tu DLS. DLS, a co to má být za hru, počkej, to Justice, asi to... Já už se na to dívám, protože jsem o tom neslyšel. Jediný, co o tom vím, je tohle, co jsem teďka řekl. Jakože, tak pověz nám to, co to je Viabu. Hele, tam
Já tady zkusím rychle najít trailer. Nemá to být nějaké MMOčko hele, právě? Hele, vypadá to... Vypadá to jako hra, kde moc asi to RTX neoceníš, možná to DLSS možná, ale... To je, ono i ten trailer je docela pracný najít, vám řeknu to, jo. Ne, já už jsem to našel, má 170 zhlédnutí, já vám ho pošlu na Facebook. Tak hoď mi ho, ať ho hnedka bylo to těžká tam. Práce to najít, přátelé, ale našel jsem. Seš nejlepší, hele, to už nám to tady házím. Hledač. Už nám to tady házím do toho, do Justiceu. A... Dobrý... Nvidia RTX demo. Sakra, nejenom mi to, jo, tady to je, dobře. Takže já tady přepínám pro diváky. Sakra, možná bych to mohl vyskrolovat tak, aby to bylo vidět. To je nějaký novodobý Onimusha. To je metin 3. Už teď tam nesnáším kováře. Není tohle nějaké emočko? To nevypadá jako emočko. Ale ta grafika nevypadá jako normální hra. Tohle buď to je hra jako tam to vyhlazová, jako toho to vyhlazování tam možná trošku oceníš, ale odrazy to je... Já mám ale pocit, že tady možná to, tady možná... Tady možná to trochu podělává ten kodek YouTube, hele. No to nepochybně, jako ten YouTube už v brzké době opravdu musí přidat bitrate, jinak... Pro... Dlouho, protože jako většina herců už vychází dneska, tak na Full HD to vypadá příšerně. Pixelovatě, že? Příšerně úplně, ten bitrate je strašně nedostatečný. Twitch! Na Twitchi to vypadá lépe, při nižším bitrateu ty hry, což trošku nechápu. Tam je strašně zvláštní, ty musíš mít podíl stran v rámci bitrateu správný, ještě tam, myslím, do toho hraje tvoje přenosová rychlost, to je jako celkem, ono se zdá, že to je jednoduchý, ale je to celkem věda, no ne, že nabustuješ ten bitrate. Když máš bitrate moc velký, tak nebudeš mít až takhle, jako je to psycho, a právě víš to, že Twitch se řeší to, že každý bitrate je pro něj důležitý, protože mají samozřejmě nějakou kapacitu asi, takže tím pádem oni to mají asi trošku to, no, ale YouTube to musí změnit, tohle už jako řeší x let. Už to brzo. Ale záleží, jestli to změní pro Full HD, nebo jako tam obecně se, to musí. Tam se řešilo, že je nejlepší ti to renderovat víceméně ve 4K a potom to downscalenout. Přesně tak, downscalenout. Profesní problémy. Protože ty, když to renderneš do 4K a ploutneš, tak ono to vezme jako 4K automaticky, ti tam hodí větší bitrate. No, přesně tak. Přesně ale tak. Nevím v tom případě, jestli ten bitrate máš, i když si zvolíš 1080, on si musí vybrat tu možnost 4K, aby měl ten divák lepší bitrate, si myslím. Ale já do 4K ještě jako nerendruju, mi to přijde ještě trošku předčasné. No to určitě, ale ty můžeš jako vyrenderovat, řekneš jakoby tomu jenom, že to má, je 4K, když to je pořád 1080p. Že je upscalenutý, takže... Jasně. Hele, tyjo, já jsem se tady chtěl zeptat, jestli tohle toho asi nikdo značený není, ale co je právě na tom zajímavý, že jo, což je to tak minimálně jako, že ty řekněme cutscény, nebo co by měly vypadat absolutně úžasně, protože i renderovaný v reálném čase by to mělo teda mít jako jak RTX-ko, tak tuhle tu vyhlazovací technologii DLSS. A jako první dls, hra vůbec. Dls, ano, správně to vyslovuješ. Dls. Ne, tam šlo vidět tenhle moment, že se tam mění asi ta doba, takže... Já si myslím, že to může být takový... Tady, jak se to mění. Levný make-up pro hry, které nemají tu grafiku až tak dobrou, a že to světlo, které bude reálné, že si bude hezky odrážet, to podle mě hezky zamaskuje. Jo. Takovýhle fake make-up, no. To je krásný, jo. Ale co tady máme dále ještě nějaký, ty, mě se tady, mě fakt jako nejvíc vždycky ty oči táhne, to, zajímavý, že to, že DLSS technologie, DLS, by mělo dostat i Player Announce Battleground. Player Announce Battleground, no, oni už o tom mluví hodně dlouho, já nevím právě, jako co už je zaveřená informace, takže já o tom radši nebudu mluvit. Aha, a dokonce Serious Sam 4. Hele, Serious Sam 4, tam ještě nebyl žádný footage pořádně z toho, takže... Začím. Hele, tě, jako mluví. Celkově ta Serious Sam 4 je taková, že se o tom ani moc nemluvilo, protože no, zatím není nic k vidění. Je video z nějaký alfy a to vypadá otřesně zatím, takže
Uvidíme. Tak to mě úplně rozesmutnilo. Tak všichni jsme rozesmutnění, jakmile se bavíme o tomhle tom. Já jsem už nehrál nikdy žádného Siriusa. Což ta trojka pořád byla skvělá, ta trojka mě bavila nehorázně pořád. Jo, já jsem se nedostal moc daleko, se musím přiznat. Tak. Nejhorší díl Siriusa majete na tom ostrově takovým, ten barevný, co to byla dvojka? Nebo něco mezi jedničkou, ne, já už nevím. Počkat, barevný jsou všechny, tak nějak nevím. To bylo víc takový barevnější, to jsme na takovým ostrově a tam byli takový pajduláci, ještě já už to nepamatuju. Mm-hmm. Ale to mi ne, to byl nejbarevnější díl. Každý díl je barevný, pokud si vybereš jí písáckou krev, no. Každopádně tady, co tady ještě je na výběr? Já se těším, že mi do Arku přidají to DLSS, to bude super. Jo. Tam jakože je to, že to bude jako, bude hezčí, což jako Ark v základu je fakt jako, nebudem si znalávat, pěkná hra. Nicméně, jestli to ubere nárokům na počítačové, hardwareové aparáty, tak já budu za to jenom rád. Tady se píše ještě o Hitmanovi 2, já nechci dobré odlesky nebo skíny v Hitmanovi 2, protože ty jsi sám v uličce, ale ten skín už může být u lidí a vidí, jak ten skín tam u lidí uvidí, jak tam škrtíš někoho. Já jsem si právě myslel, že bys nechtěl běžet po mapě, aby si je Hitmanova pleška oslepovala. Oslepovala neustále do ksichtu, no, že? No, myslím, to si úplně neměl zájem, to taky takhle dávat. To, jako to by byla reálná to nedávejte, prosím, to nedávejte. Hitmana to nedávejte, prosím. To je easy, normal, hard a potom RTX, kdy ti to RTX. Prostě bude pleskat do monitoru, to je skin. To má být ještě, právě že ještě jedna korejská hra, tady vím, že to je Project DH, nevím, co to znamená, a je to právě že MMO hra, která má nabídnout, ne že to DLSS, ale má to nabídnout ten ray tracing, což jako právě, já si myslím, že u těch, víš co, tak se koukneme říká, na těch 30 sekund nebo kolik, ne, no, 17 sekund to má vyčkat. To ani neposílalo. Jo, já to tady hodím, neboj. Já si právě myslím, že víš co, jako vždycky jak se dělají třeba remakey WoW lokací v nějakém Unreal Engineu nebo podobně, tak tam právě to vypadá úplně fantasticky, protože oni udělají ty stíny, takže já myslím, že starší hry by naopak z tohohle hrozně benefitovaly. Tak já to zapínám, akorát, že starší hry bys proto musel... Jo, přesně tak, no. Já se nechám ujít tohle teda. Tak je to pak přidají do těch remasterů, jestli někdy budou dělat, tak no. Už by to remaster by pak s tím mohly být možná. Remaster WoWka. Tak to bylo intense. Jako to bylo... Ve vanila WoWku to... Do vanila, to. Ne, ale umíš si představit, jak by to vypadalo dobře? Byť ty prostě textury. Hele, já bych všechno, to asi ne? MMORPGčku neocenil, já nevím. Ale tak já ti něco najdu, jo? Tak co mi co tady mi bude žázet, jo, prosím tě. Počkej, já si reální tady odrazy. Ne, víš, se tady bavte. Ne, ale tak to máš úplně běžný právě, že když vezmeš, to už udělali xkrát u takových různých věcí, prostě normálně engine má svoje omezení právě ve světle vždycky. Tak, jak to funguje, a já hodlám o tom udělat přesně video, který bude vysvětlovat, co to vlastně fakt to RTX znamená. A když potom ty vezmeš modely, jo, a dáš to do něčeho, kde prostě ty reálně těma modelama můžeš hejbat, běhat, dělat hovadiny, tak najednou ty i relativně ošklivý modely můžou fakt vypadat mnohem líp. Jo. A to, co oni tady fakt dělají, je, že vezmete ta technologie toho renderování, která se používá prostě na dělání pixel, teda věcí od PixArtu, jo, na to, aby se vlastně aplikovala přímo do hry. Jo. Takže já si myslím, že největší fakt jako problém i tady máš možná ten, že jako v tuhle chvíli nejsou ty umělci, ty grafici ještě připravení na to pracovat. Jakože já bych řekl, že to je takový skoro, že ty fakt musíš, a to neříkám vyházet, ne, ale že musíš najednou najmout spíš ty grafiky, který jsou zvyklí dělat prostě rendery pro filmy a seriály prostě a animáky, no. Jak jsi říkal, fotografové mi přijde úplně jako fotografové určitě, ano. A právě proto mi to jako buduje tu atmosféru a proto já to nejvíce ocením v těch singleplayerových kampaních, rozumím. Jo, no, ale teďka fakt musíme jako počkat, kdo s tím vyjde, že jo. Já říkám, jako je prostě naprosto jasný, že největší titul bude to Metro.
v tuhle chvíli. A to bude ta hra, kterou ty budeš prostě hrát a s všem se smát, jo. Jako, že prostě to, že ty to máš a oni to nemají. A protože ve chvíli, kdy prostě ukážeš ty jemný barvičky a ty různý stíny a všechno tohle, to bude jako nádherný oproti těm, co budou mít klasicky jenom normálně krásnou hru, že jo, když to ty budeš mít nádhernou. A já to právě oceňuji jakožto videotvůrce, protože o to lidi dostanou další důvod se podívat na to moje video, protože sakra práce já budu mít něco, co je stejný produkt, jako mají oni, ale bude vypadat jinak. Tak, a lépe. Dost, takže musí nebo, sehnat tu grafičku. Takže jde to metronom. Takže metrem se to jako Radek, se to jako bude prodat, jo, jako ta grafika. Radek nebude jediný youtuber na český scéně s RTX, nebude. Ale já jako zrovna Metro, jo, já určitě oceňuju ten přínos té hry a jak to bude úplně fajn, ale já jsem hrál to předchozí Metro. Lidi, to prostě není pro mě ta hra. Já jsem u toho byl takové infarktové momenty. Prostě to je pro mě hororovka v základu, a když si představím, kdyby jsem lezel do nějakých částí a tam prostě by bylo už tě matné světlo, které by se lehce odráželo stejnou barvou na zeď, jo, no tak ty vole, na to nemám nervy. To prostě už tak bude příšerný. Průser takže já si ustoupím a dám ti prostor, Melíško, abys to natočil. A průser myslím, je, že Agraeus určitě má 2080, ne? Takže jsme v hajzlu. No a ten si to vychutná. A navíc ten to vychutná. Takže já bych právě řekl, jako, že Metro taky je jako můj styl víc, protože jsem fanoušek těch atmosférických jako hororovek téměř, a akorát, že prostě ta hovado, no, prostě to bude hrát a akorát nás zastíní, ačkoliv je nejhorší na to všechno, takže co naděláme? Zastíní, jako bychom my byli RTX, no. Já jsem to chtěl, jo. On nás zastíní je právě kým RTX, takže je tak, no. Ale to by to byla větší sranda, kdyby to hrál Sterak zase, když se tak vezme, jo, jako když se u toho lekáš, jo. Ne. Ani nápad, já jsem, já vůbec ne, jako já jsem to fakt, myslím, že dokonce natáčel, já si to pamatuju, já jsem byl prostě zavřený, lezl jsem nějakým tunelem, pak jsem přišel do toho a prostě jdeš a ne, no prostě na tebe nejošklivější věc hnedka po učitelce matiky ze základky, vyskočí na tebe z temnoty, začnete drásat, já jsem dotočil to video, úplně jsem byl spocený, šel jsem se osprchovat, to prostě ty hry nejsou pro mě, já se velmi rychle leknu a tak mám trošku strach, že právě ty hororovky, které podle mě tohle budou využívat hojně, mě trošku minou. A nebudu si moc zkušit. Já doufám nějaké MMOčko, které bude úplně super. Ale jak píše Dennis, mě to taky napadlo. Sabonautika z RTX. Umíš si představit, jak by ta voda vypadala dobře? Právě ty paprsky. Pak jako ve tmě už by to bylo jako... Ta otázka je, jak to dokáže s vodou pracovat. Stoupe jako neviděl, že jo, jak to dělá s vodou. Ale... Já jsem odlesku vodu. A to je pravda, že se mi nenapadlo. Ale spíš tady to, co si užiješ asi víc ty, tak to budou ty hry toho třeba. Jako víc takový ty atmosférický, řekněme, walking simulator, že, ale ty nejseš moc, to by bylo zase Mr. D, ten je víc walking simulator, který... Já mám rád simulátory jako obecně, takže jako takové hry, které jsou víceméně z reálného světa a děláš tam blbosti, jako třeba kopeš hlínu, to je prostě moje. Takže jenom čekáme, kdy udělají konečně to RTX na ten Farming Simulator, jo, 19. Euro Truck Simulator mě nebavil, no. Ani Euro Truck Simulator mě nebaví. Tak, tak ty nemáš rád Farming Simulator? Ne, já mám rád hry. U mě platí obecně pravidlo. Musí to být nějakým způsobem unikátní oproti všemu možnému. A musí tam být hezký postup. To jinak. Ale to brzo být... Toilet Simulator vychází velmi brzo. Toilet Simulator, no. Doporučuji. Už na tom máš očko, jo? Už na to mám očko. Paprsek z mého očka se RTX. Hlídacího psa už. No, hlídacího psa, který zahafa, jakmile to vyjde. Tak nějak, Toilet Simulator jsem asi minul, tak jako... Ale co ten... Nádherný. Ale u čeho si dokážete představit největší bizár, jakože to, že RTX? RTX největší bizár. Že ten Minecraft je tady zmiňovaný tak 200krát minimálně v tom chatu. Já myslím, že by to bylo, zrovna u toho by to bylo... A zrovna právě u něj si dokážu představit i tu implementaci, jako z hlediska. No, to bude v pohodě, jako. Protože ono ty reální... No, že tam počítá jenom vždycky s jedním světelným zdrojem. Protože když se dělá nějaký, jako, že reálná simulace světla, že jo, kde můžeš vidět nějaký jako postup světla, že jo, tak to jsou hry, které mají vždycky jenom jeden světelný zdroj. Je to vždycky jenom jeden světelný zdroj, kdy tam máš teda, takže třeba, že když to máš, třeba u toho Minecraftu, když máš nějaký ten shader speciální, tak ten ti tom udělá něco takového. Ale to ti totálně jako sežere přesně ten výkon a dělá to takový ty super ostrý
stíny, jo. Kdežto právě tahle ta technologie by ti měla udělat i to měkký světlo a to, že ty seš tím paprskem světla schopný osvítit celou chodbu jen na základě toho, že se to odráží od těch stěn, které jsou relativně světlý, jo. Takže ono ten Minecraft by, někdo by to sakra měl udělat, jo, jakože na to. A nebo ta hra, co jsme teďka měli, jak jsme se na to koukali, Minecraft 2. To říká. Pixel artový hry, tam jako by to bylo. Já si myslím, že v rámci tady tohohle, že se dočkáme brzy vlny nějakých 2D indie her, které právě budou jakože si dělat srandu, protože ve 2D světě je to asi hádám lehčí simulovat to světlo do jisté míry, takže budou právě jakože RTX included, že budou, víš co, něco jako Studio Coffee Stain, který prostě budou, kteří dělali Goat Simulator, že prostě udělají a teď tady máš RTX věci a vůbec nemusíš mít a stejně to nebude fungovat, protože tam není, ale to je prostě jedno, jestli hodně lidí bude dělat srandu, však koloval ten meme, ne prostě, že máš RTX on, RTX off, nebo je to prostě nějak, jako myslím, že spíše než, že to bude hodně implementováno, tak to bude hodně implementováno v nějaké úplně popkultuře a že to bude jakože humorně, než to bude reálná technologie, která let to bude meme. Pak, až to nebudeš rád moc FPS, tak to lidi začnou brát vážně. No, já si myslím, no. Dobrý je, že to, ještě, že ta grafika je výkonná sama o sobě, to, takže, no. Takže to RTX je sice super technologie, ale momentálně to není to nejdůležitější toho, že jo, ta grafika je silná, to je hlavní v tuhle chvíli. Ale ještě jsem chtěl, mě to totálně připomnělo, ale jenom abych se zeptal, protože člověk si říkal, že jo, RTX on, RTX off, tak jsem tohle to viděl se Spider-Manem, jakože tam byl právě 3D a potom, jak tam na sebe ukazuje, tak jsem viděl nějakou takovouhle verzi. A tak jsem se chtěl zeptat, mistra Flagana, ty jsi viděl samozřejmě potitulkovou scénu u Spider-Mana? Neviděl. Ty seš idiot. Ty seš normálně idiot. To je jedna z nejlepších potitulkových scén vůbec. Já stejně jdu ještě jenom, abych viděl těch prvních 15 minut. Já jsem se řezal u té. Já jsem se fakt nesmál celý film. Není už online někde? Není už online? Možná tam bude, ale to, tak to jenom tak doporučuji, jako rozhodně na to kouknout. A jo, dobrý, už tady píše, to je vůl, to je správný. Sakra, ne! To fakt nejlepší podtitulková scéna, kterou udělali. Explained. Ne, já nechci after credits explained. Ne, ty nejlepší, ale fakt jo, jako to se nedá vyhypovat dostatečně, jo, jako aby bylo jasný. Těšíš to, jak ukazuje. No, samozřejmě, že to blbost, ale jako je to dobrý. Takže tak. No, ne, už je to online, já se podívám. Nehledej to teďka, bude. Dobrý, ale ne, tak když řekneš úplně, když tady 100 lidí říkají, že jsi vůl, tak moje, tak první, co uděláš, je, že si to najdeš, abys nebyl vůl hned, že? Takže pánové, Asi teda jsme tak nějak vyřešili, že se nejvíc těšíme na Metro, teda kromě Straka, který je srap a je Spider-Man. Samozřejmě budeme doufat toho v další implementace RTX technologie na další naše oblíbené hry. Já konečně doufám, že Fallout Shelter dostane svůj RTX update každou chvíli. To jsem čekal, no. Což mimochodem už jsem skoro dohrál, ale... A co zvědavý, jak to bude vypadat na 2080. A to teďka, když mám tu 2080, já si možná snad už fakt jako koupím nějaký to VR-ko na počítač, jo. Jako s VR-kem to jde krásně, tam jsem jakože neměl ani jeden problém i u toho, že jsem to natáčel v pozadí a to no, takže jako na VR je to skvělý, ale tak to už byla i předchozí, to byla i 1080. Tak já nemám tejčko, že jo, já teďka, víceméně teďka budu zažívat teprve, protože ten výkon odpovídá si zhruba jako těm lepším tejčkům, no. Tady tohle to, co mám ten, že tam mám tu 8 gigovku, takže to bude to, tak to jsem zvědavý, no, teda. Takže, pánové, asi jsme to tak nějak probrali, si myslím, že docela divoce. Jako v tuhle, já mám pocit, že to jsme měli poprvé, kdy jsme fakt jako probrali tu technologii a nekecali jsme jenom o věcech kolem, tyjo, jako, že teďka. Jo, myslím, že jsme to tady krásně, na to, jak je to komplexní, tak si myslím, že jsme to spoukli celkem Mám z nás radost, jo, a tak. Já se poplácám sám. Já taky to, no. Já se pohladím. Po plešce RTX. Dobře, hele, takže myslím si, já nevím, Starak je nejvíc zkušený, můžeme tady ukončit. Normálně to střihni, vem internetový kabel do ruky, takhle. Tak dobře. Jestli já to dělám takhle, vezmeš internetový kabel, teďka vezmeš nůžky a prostě najednou vezmeš a... Aha, super. Takže,
Takže děkujeme vám, že jste s námi strávili tuto krásnou hodinku. Děkujeme samozřejmě Strakovi i Flygarovi za to, že nás tady pobavil. A samozřejmě děkujeme nejvíce našim pánům ze zeleného světla pocházejících Invidy. A samozřejmě, jestli ještě nesledujete tento kanál, tak nezapomeňte sledovat a těšit se na nás, protože tohle rozhodně není náš poslední žblept, který my tady děláme, že ne, Straku? Jsem si celkem jistý, že minimálně ještě jeden nás tady čeká. Ruka stále krmí ještě, takže. Je to tak, ne, takže. Ruka nedokrmila, tak bych to řekl. Takže pravděpodobně vám přejeme krásné Vánoce, či jakýkoliv jiný svátek, který slavíte v České republice, což je nezvyklé. A zatím se mějte a čau. Naslyšenou.